Přátelé, děkuji, že jste sem přišli. Ačkoliv je mi naprosto jasno, že většina z vás přišla kvůli těm bezvadným kapelám. A těm bych se rád poděkoval. Pač ta hudba to bude neskutečný. A tudíž taky nebudu dělat tady nějaký dlouhý proslov, pač vy čekáte na bezvadnou hubu. A já už na tu hudbu se těším taky. Ale jenom něco, když jste sem přišli na moje pozvání, a děkuji, že jste přišli. Řekněte prosím všem, aby šli volit. Možná, že někteří říkají, toho Schwarzenberga nikdy, toho Karla nechcem. Dobrá, přesto ať jdou k volbám, ať se předtím zamyslí. A já vám dám jednu radu. To jsem slyšel jenom před dlouhými lety, to by bylo 23, to by někdo úplně jinde a bylo šlo úplně jinou volbu. A starý pán říkal, když nevíš, koho máš volit, podívej se na ně, představ si, máš děti, onemocníš těžce a musíš rozhodnout, komu bys svěřil své děti a komu bys svěřil své dědictví, aby to děti dostali v pořádku. A podle toho se rozhodní. Tak přemýšlejte, řekněte všem, ať volí. Nemusí mě, když mě volí, budu šťastný samozřejmě. Děkuji vám, ale hlavně jděte. Tak, děkuji mockrát. Děkuji a teď už přenechám těm lepším za mnou. Děkuji. Pan Karel Schwarzenberg, děkujeme.